Plížením vpřed, střelba ze vzduchovky, hod granátem na cíl. Že vám to připomíná dávné doby? Ba ne. Obratnost, postřeh, pohybová způsobilost a její nutnost je zejména v dnešní době pro děti velmi důležitá. I proto se nyní budují všechna ta moderní hřiště pro děti i workoutová hřiště s cílem dát zpět budoucím generacím kondici, o kterou zejména v době počítačové a následně covidové přišly. V Bulharech se vinaři převlékli do vojenského a přijali některá stanoviště za své. Dnešní branný den probíhá tak, že děti přijdou ke startu, tam si vezmou lísteček a když podepíšou rodiče souhlas, tak dostanou ještě žetonek na jízdu BVP, no a obejdou si jednotlivá stanoviště, kde získávají odměny. Co mohou tady všechno děti zažít? Takže děti mohou zažít třeba zdravovědu, která se stává se dvou částí. Tou první je ta první pomoc, kterou můžou poskytnout, zdají čísla na první pomoc, na policii a na hasiče a potom třeba, jak si můžou pomoci v přírodě, pokud se jim stane nějaký úraz. No a samozřejmě jsme přizvali i policii České republiky, která zde provádí takzvanou prevenci. Je tady i jednotka sboru dobrovolných hasičů, co mohou děti vidět tam? U hasičů samozřejmě můžou vidět vybavení hasičského auta a je jim povykládáno nebo povyprávěno, jak vůbec práce hasiče, co všechno obnáší a jak se to dělá, když teda přijedou třeba k zásahu. Kdy vznikla myšlenka uspořádat branný den pro děti v Bulharech? No tak tato myšlenka vznikla asi před 5 lety a tradičně, jak již všechno vzniklo v Bulharech, tak hlavně ve sklepě. Máte tady i vojenskou techniku, co děti všechno mohou zažít? Tak mohu tady zažít vlastně jízdu na tom BVPčku, jo, a je to takové pro ty děcka něco nového, no. A tak jako, víte co, je to parta lidí, která je tady v Bulharech, jo, včetně vlastně manželů Zelinkových, kteří to vlastní a kteří nám vždycky tady vydou maximálně pro ty děti vstříc. Taková jízda na bojovém vozidle pěchoty, zkrátkou BVP, to je velký zážitek. Bylo to strašně dobrý, já jsem si to užil. Jeli jsme po poli, trošku to skákalo. Návštěva policistů z Břeclavy je již na branném dní v Bulharech tradicí, stejně jako stanoviště zdravovědy a první pomoci. Dneska jsme si pro děti připravili 3 stanoviště. Jedno stanoviště, kde se soutěží, máme zde Kimovou hru, děti si můžou vyzkoušet otisky prstů a samozřejmě si odnesou nějakou malou odměnu. A co se týká druhého stanoviště, tak to jsou simulační brýle. Je to spíš určeno pro dospělé, aby si vyzkoušeli, jak se chová třeba řidič, nebo respektive jak se orientuje v prostoru, když požil alkohol, drogy nebo jiné látky, nebo je například unavený. Třetím stanovištěm je stanoviště dlouhých zbraní, kde kolegové ukazují pouta, mohou si vyzkoušet děti neprůstřelnou vestu, pendrek, balistický štít a mohou se posadit do auta, zahoukat si a něco nám říct i do mikrofonu. Honzo, co se ti tady nejvíce líbilo? Líbilo se mi tady nejvíc podlézání a jezdění PVčkem. To jsem si nejvíc užil. Teď jsi vyzkoušel i, jak se nasazují pouta. Je to pro tebe novinka, nebo jsi to věděl? Ne, já už to vím od všech lidí. Co všechno se děti dozvědí na stanovišti zdravovědy a první pomoci? Takže děti se dozvědí na stanovišti zdravovědy, jak se zachovat v krizových situacích, to znamená, koho volat, za kým běžet, jak se zachovat prostě, když se někomu něco stane. A na stanovišti první pomoci se vlastně dozví už ty větší děti, jak už třeba jako, že když najdou někoho v bezvědomí, jak mu pomoci. Postupem času my i naše generace ztrácejí některé dovednosti, zejména ty pohybové. V Bulharech se snaží, aby to nebylo pro děti něčím výjimečným a zejména pohyb se stal běžnou součástí dětského života. Děti, vím, že to v dnešní moderní době nemáte jednoduché, ale vstaňte od počítačů a vyražte do přírody a vyražte za novými zážitky a hlavně se hybte.